Tak dobrý podvečer, dámy a pánové. Je 17 hodin a to je čas, kdy se už po třetí spolu setkáváme nad tématem formativní hodnocení. Setkáváme se společně s paní docentkou Hankou Kasíkovou. Já tady Hanku vítám opět. Hanko. Dobrý podvečer. My jsme mezi druhým a třetím setkáním měli takovou další prodlevu a ta prodleva byla záměrná. Byla záměrná z toho důvodu, že jsme vám nabídli, abyste se sami podívali na to, jakým způsobem poskytujete zpětnou vazbu. Nabídli jsme vám, abyste si zreflektovali, nebo chcete-li popsali, komu a kdy jste v poslední době poskytli takovou tu důkladnější, důslednější zpětnou vazbu. A abyste si napsali, jakou ta zpětná vazba měla podobu a proč ji vůbec považujete za funkční. A také jsme vám doporučili, abyste toto sdíleli třeba se svými kolegy a my se na to téma hned za chviličku podíváme společně s vámi. Když se podíváme na slide druhý, poprosím, Hanko, tak já jsem přesvědčená o tom, že máš pro naše účastníky hned nějaké opáčko. Tak. No, bude docela kratičké, protože se někdy říká, že opáčko není jenom matka moudrosti, ale že je to i matka nudy, ale jde o to, abychom porozuměli formativnímu hodnocení v celku a my jsme skutečně to odstupňovali, tak abychom věděli, na co se máme soustředit nejdřív, na co potom, co si máme vyzkoušet ještě dále, abychom se dostali k formativnímu hodnocení, které opravdu funguje. Takže šlo o to, že je strašně důležité, aby žáci společně s námi porozuměli, kam vlastně jdeme v učení a tak dále, jakým způsobem nazbíráme informace o učení a to od všech, a pak přichází učitelská zpětná vazba. A my jsme minule si říkali a hodně zdůrazňovali, že je to vzácná věc, protože jde o výraz individuální zájmu o učení jednoho každého žáka. A to, co jsme se pokoušeli s Romanou říci, že opravdu se jí učíme, že i zkušení učitelé se učí dát dobrou zpětnou vazbu. A z toho důvodu jsme říkali, vyzkoušejte si to, není to jednoduchá záležitost, stojí to hodně času, stojí to hodně přemýšlení. Takže ona důkladnější zpětná vazba stojí za to si opravdu o ní přemýšlet a stojí za to si ji zkoušet. Armana to uvedla už na začátku, to znamená, dali jsme si takový jako námět, abyste si opravdu přemýšleli, proč dáváme zpětnou vazbu individuální, komu ji dáváme a kdy ji dáváme. Tam jsme připomínali jednu věc, pravidlo 4:4, to znamená, že nemusíme dávat všem vždycky za každých okolností, že jde vždycky o nějaký výběr. Takže z toho důvodu jsme říkali, že by stálo za to, abychom se podívali na chat, jak to teda bylo, jestli jste stihli si něco vyzkoušet. Tak já už jsem zvědavá, jestli něco v chatu se objeví, nějaká vaše zkušenost, jak vy a zpětná vazba v tom mezidobí, mezi druhým a třetím webinářem. Zatím je chat prázdný. Já věřím, že se někdo nechal inspirovat a ten čas si našel, obzvláště teď, když se blíží čtvrtletí. Poprvé jsem formativní hodnocení vyzkoušela, učím první rok a bylo to pro mě těžké. Musím říct, že učím 36. rok a je to pro mě stále těžké. Pořád se učíme a pořád objevujeme něco nového. Výsledek však stál za to. Studenti se otevřeli a se zájmem o téma vzhledem k cíli se mnou diskutovali. Mám skvělou uvádějící učitelku, je mi nápomocná. Moc děkujeme za sdílení téhle pozitivní zkušenosti. A je moc fajn, že máte uvádějící učitelku a pokud ještě si sednete jako lidé i profesně, tak je to obrovský přínos pro vás jako pro začínající učitelku. Doufám, že to takhle daří i ostatním.
Možná tady paní kolegyni jenom můžeme doporučit, aby si napsala ten okamžik, který byl pro ní hodně vzácný, co ona udělala, že se studenti otevřeli. Abyste si to podržela prostě na příště. To stojí určitě za to si poznamenat a ocenit se za to. Tak další paní kolegyně, zkonzultovala jsem se zástupkyní školy. U nás se bohužel formativní hodnocení moc nepraktikuje, nicméně dostala jsem volnou ruku. A to si myslím, že je skvělá zpráva, že můžete opravdu využít v oblasti hodnocení to, co vy považujete za vhodné pro vaše žáky. Takže ta volná ruka, myslím, že je možná první krok k tomu, abyste si sama vyzkoušela to, co funguje v praxi u vašich žáků. Další. Požádala jsem o zpětnou vazbu v 8. ročníku v matematice. Chtěla jsem, aby přemýšleli o způsobech, jak změnit své chování, které by mohlo vést k lepším, nebo mohly, aha, které by mohly děti vést k lepším výsledkům. Mhm. Takže to byla zpětná vazba zřejmě od žáků směrem k výuce, tak tomu rozumím. A další. Vyzkoušela jsem poprvé, bohužel na konzultace s kolegy nevyzbyl čas. Bylo to docela náročné, hodně formulovat. Musela jsem tomu věnovat, musela jsem, tak mi to uskočilo, dost času, odezva byla, i když jen ústní. Myslím, že je to dobrý nástroj, ale je třeba umět s tím pracovat a to chce více praxe. Naprosto. Taky naprosto souhlasím. No, přesně tak. A tady máme od pana kolegy Štěpána skupinová práce v rámci občanské výchovy možná, OV. Hodnocení zabralo delší dobu, ale myslím, že mělo pro žáky smysl. To je moc fajn a hodně důležité je, aby ten smysl v tom našli sami žáci. Možná taková otázka pro ně, co jste se dnes všechno naučili, nejenom z oblasti občanské výchovy, ale z těch dalších oblastí. K čemu vám to vlastně dneska bylo užitečné? Možná sami dokážou ten smysl najít. Vypadá to, že to bude druhý stupeň. Mhm. Tak fajn. Poměrně jste se, kolegyně, kolegové, rozepsali. Určitě pište i v průběhu toho našeho povídání. Budeme chat sledovat a budeme sdílet s ostatními, i s těmi, kteří si potom nás pustí ze záznamu. Tak já moc děkuju vám, kteří jste psali, a těším se na další příspěvky. No a Hanko, my bychom mohli možná dneska postoupit k dalšímu tématu, a tím je vrstevnické hodnocení. Tak, prosím. No a přitom je to v souvislosti s tím, co tady padalo teďka, protože pokud je tam výzva k tomu ohodnoťte mi výuku, tak to znamená, že učitelka vlastně už té otázce jako říká svým studentům, svým žákům, že stojí o to, aby byli v dialogu o tom, jak má učení probíhat a tak dále. To znamená, dneska centrem toho povídání bude otázka, jak teda s vrstevnickým hodnocením a sebehodnocením, aby to mělo účinek pro žáky a aby to mělo účinek i pro učitele. To znamená, aby věděl, že může změnit výuku tak, aby to fungovalo. Takže tohle je naše základní otázka pro dnešek. A máme nějakou situaci ze školy, Hanko? Já jsem si hned připravila, protože těch situací vidíme ve školách hodně, strašně ráda jsem přítomná hodinám, strašně ráda o tom potom s učiteli mluvím nebo i s dětmi. A tohle je konkrétní situace z druhého stupně, kde se učila problematika sci-fi literatury. A byla tam taková zajímavá aktivita, kdy žáci si losovali a měli vlastně říkat určité krátké monology k vylosovaným tématům. A jedna žákyně si vylosovala slovo robot. A paní učitelka s tím pracovala docela dobře, protože předem dala kritéria určitá. To znamená, že by děti měly potom, já vidím, že tady mám, chybí mi tam R, že by děti měly hodnotit strukturu toho monologu, to znamená, jestli je tam jasné to, co je podstatné, plynulost řeči, jazykovou úroveň, jestli se vlastně studentka, žákyně obrací k ostatním a tak dále.
Tak tohle proběhlo, ten monolog trval asi 2-3 minutky. Těsně po tom monologu řekla paní učitelka, no Eli, já žasnu. No to bylo skvělý. Co myslíte, že jo? Obracela se k ostatním žákům. Čím to je, že se jí tak daří? A žáci opravdu reagovali velmi rychle a říkali, no ona Eliška je taková čtenářka a baví ji tahle ta literatura a tak dále. Tak chvilinku se na to podívejte, jenom přemýšlejte o tom, jestli je to v pořádku z hlediska toho, jak by mělo fungovat hodnocení a vrstevnické hodnocení. Jestli je tam něco, co by vám přišlo, že tu situaci trošičku jakoby limituje, nebo možná i trošku víc. A pokud ano, tak zase znova můžete do chatu. Co byste případně udělali jinak? Tak sledujeme chat. Tak máme tam. Pokud jde o vrstevnické hodnocení, tak by se měla paní učitelka upozadit, nechat první mluvit děti. Je slyšte někdo? Nastavit laťku, co je to dobrý výkon. Podněcuje žáky předem k pozitivnímu hodnocení. Zprvu bych se zeptala žáku na názor, poté by měl hodnotit učitel. Učitelka dala jako první najevo svůj názor a ovlivnila pak názor dětí. Ano. Jo, to znamená vrstevnické hodnocení, zase znova celá situace a to, co je fajn, není to žádná novinka v pedagogice, tak pokud využívám vrstevnické hodnocení, zase znova o tom uvažuju, kdy funguje, jak funguje a v tomto případě ti, kteří psali o tom, že by vlastně měli mít žáci první vlastně slovo, tak je to naprostá pravda a zase znova je potřeba připomenout určitá kritéria, která tady jsou a teprve potom se vyjadřuje učitel, protože zase znova to tam někdo napsal, těžko potom nějaký žák řekne, no to vůbec nebylo skvělé nebo něco takového. Jo. Opravdu jako ovlivňujeme žáky tím, jakým způsobem se stavíme k hodnocení. Tak. Tolik situace ze třídy a jak jsem říkala, když už sáhneme k vrstevnickému hodnocení, který má obrovský potenciál, tak chvilinku o tom uvažovat a nenechat se strhnout. Já tuhle paní učitelku znám, ona to, o tom strašně hezky to reflektovala. Říkala, já jsem se neudržela, to bylo tak hezký, to bylo tak zajímavý, já to vím, řekla. Já to vím, ale jo, to znamená, opravdu to reflektovala tohle tu situaci tak podobně jako vy. Hanko, a co bys doporučila učitelům, když chtějí třeba s vrstevnickým hodnocením začít? Jaké by bylo to doporučení? No, je to znova stejné jako s učitelskou zpětnou vazbu. To znamená, opravdu jde o nějaké postupné uvádění, zavádění, vyzkoušíme si to v nějakém menším, nějakém celku. Zase znova ti, kteří psali o tom, že to je náročná záležitost i vrstevnické hodnocení, jako zdánlivě vypadá jako jednoduše, tak se jich zeptám, oni mi to řeknou a tak dále. Ale není to tak jednoduché, aby to opravdu jako fungovalo. Jo? To znamená, zaváděla bych ho v tom případě, až když se trošičku přiučí, kudy na to jít, kudy jít na hodnocení, aby se to trošku aspoň blížilo to, co chceme od podporujícího hodnocení. Jo? Protože velmi snadno se stane jako i třeba v dobré víře, že ti žáci, kteří to nemají naučení, tak tam řeknou něco nešťastného a my víme, jak děcka to berou někdy i hůř, pokud je to negativní hodnocení od svých spolužáků, než od učitele. Já možná ještě, jestli můžu trošičku do toho, ještě mi tam teď naskočila myšlenka, že někdy my učitelé už umíme hodnotit výsledek práce. Že jo, nehodnotíme dítě, neřekneme, ty jsi skvělá, jo, ale ta práce je skvělá a podobně, nebo ta má ty a ty náležitosti. Ale mnohdy to třeba ještě neumí děti a to je vlastně to, o čem teď tady mluvíš, protože někdy děti mohou sklouznout k tomu, že nehodnotí výsledek toho učení, ale začnou hodnotit toho kamaráda. Jo, ať už v tom pozitivním anebo negativním slova smyslu. Ano, přesně tak. To znamená, opravdu děti to můžou, jak se to dělá, odposlechnout nebo odkouknout od učitele. To znamená, proto je tak dobré, když se to třeba začínající učitel zkouší nejdřív učitelskou zpětnou vazbu, jestli ji dává
tím způsobem, který opravdu podporuje. A ty žáci to jako postupně jakoby odkoukávají. A potom, myslím, že to úplně nestačí. Myslím si, že je fajn, když tam dávají specifické úkoly pro naučení se zpětné vazby. A zase znova, pokud máte třeba na školách předměty typu komunikace, komunikační dovednosti, osobnostní, sociální, výchovy v občance, třídnické hodiny a tak dál, tak tam je to možné docela hezky zařadit a děti se to učí. Tady máte jeden příklad, že je fajn, pokud to třeba nejdřív dělají anonymně na základě nějakých výtvorů, třeba slohových prací, můžou se to učit ve dvojici a potom teprve to vzít do dialogu v celé třídě. Ptáme se, byla užitečná, může být ten typ zpětné vazby užitečný, kdy je to pro nás užitečné, kdy nás to spíš zarazí, kdy se tomu radši vyhneme a tak dál. A tady připomínám, jak fajn třeba je pracovat se samolepkami, protože když nám někdo jako nalepí třeba zpětné vazby, já myslím těm ostatní žáci třeba na náš výtvor, tak my je můžeme třeba některé odstranit, ty, s kterými třeba nesouhlasíme, nebo je dát na chviličku stranou, že se k ním za chvíli vrátíme, víc o nich přemýšlet, až budu mít čas a tak dál. Takže jsou na to nejrůznější podpůrné mechanismy, jak se to učit. Ale znova zvýrazňuji dvě cesty. Jako učitel ukazuje cestu, kudy na zpětnou vazbu, ukazuje, jak by to mohlo být i ve vrstevnickém hodnocení, aby to nebylo nálepkování a podobně. A hodně se přimlouvám za ty specifické úkoly pro naučení se. Máme tam také nějakou nabídku startovacích věd a než se na ně podíváme, tak je tady jeden příspěvek v chatu. No, ano, vidím to, ano. Jo, lepíčky, jo, začíná se opravdu těmi jednoduchými smajlíky a tak dále a čím jsou děti starší a čím víc si třeba učitel troufne, tak ta zpětná vazba ve vrstevnickém hodnocení bývává komplexnější a tudíž i užitečnější. Tak tohle je příklad toho, jak se to taky dá učit, konkrétně třeba v projekte, které jsme měli pro učitele z několika krajů, tak tohle učitelům hodně pomáhalo. To znamená, že pokud měli vrstevníci hodnotit třeba výtvor někoho dalšího, tak ne, může to být třeba i ten monolog, o kterém tady by byla před chviličkou řeč, tak jim dával k dispozici startovací věty. To znamená, jak začít, protože velmi často říkám, no jako kudy, jo? Kudy do toho. To znamená, je možné tam zadat určité větičky a samozřejmě možné také nad nimi diskutovat, to znamená zase znova, která ta startovací věta opravdu startuje dobré vrstevnické hodnocení. Takže tohle se hodně učitelům osvědčilo a znova připomínám jednu věc, jako to byl projekt pro nejen pro začínající učitele, ale i pro zkušené učitele a všichni měli jakoby názor, že se to musí učit společně. Takže takhle. Tady na mě někdo ťuká, nevím, co to je. Tak pojďme na ten sběr informací o učení, protože je to o tom, že žáci si postupně sbírají od svých spolužáků, od učitele, od sebe, sbírají si informace o svém učení. Tak jak na to? Co s tím dělat? V podstatě, co tím myslím, že vlastně úplně stejně jako učitel si sbírá informace o učení, aby mohl dát zpětnou vazbu, tak podobně, aby vrstevníci mohli dát zpětnou vazbu těm ostatním, tak i oni si musí jakoby sbírat informace. A ne vždycky to jde dobře ve frontální výuce. Jo? Tam jsou jenom určité situace, kde to jde snadno, kdy proniknu třeba i do toho procesu učení, nejen do výsledku. Takže já bych ráda připomněla v téhle té souvislosti, bych ráda připomněla kooperativní učení, to znamená učení ve skupinách na základě spolupráce. Protože vlastně díky většímu objemu interakce se dostanu k těm informacím snadněji při spolupráci ke společnému cíli. Je tam i individuální odpovědnost za učení, takže já krásně nahlédnu, jestli ten žák, jestli ten student, žák, dítě, jestli se učí to, co se má učit, jestli je zaangažovaný, motivovaný. To znamená, můžu se orientovat ne na výsledek, ale právě i na ten proces. A do kooperativního učení naprosto jasně patří i reflexe procesu učení, včetně sociální dovednosti. To znamená,
co tam jakoby za sociální dovednost jsem uplatnil nebo neuplatnil. Takže pokud bych se mohla přimlouvat za vrstevnické učení, za vrstevnické hodnocení, tak se zároveň tím přimlouvám i za určité postupy ve výuce, kdy ti vrstevníci se dostanou k procesům učení, nejen těm výsledkům. A já děkuji za to, že nám paní kolegyně Martina tady píše do chatu, že startovací věty postupně odbourávají i stydlivost dětí, malých žáků a tak dále. Přesně to je jeden z jejich cílů. Moc děkuji. A říkám, hodně se to hodilo i učitelům pro jejich zpětné vazby. To znamená, i oni na začátku potřebovali startovací věty, pokud měli hodnotit třeba, natáčeli jsme hodiny učitelů nebo určité situace hodnotící, takže i oni na začátku měli ostych půdy do toho, takže i jim prospěly startovací věty. Tady máte techniky, které jsem tam dala. Tahle je velmi jednoduchá, participativní koláč, velmi často používám, taky protože je to jednoduchá záležitost, ale zároveň se nad tím dá velmi diskutovat, jestli třeba opravdu, dejme tomu, Petr skutečně odvedl takovýhle kus práce a jestli náhodou bych mu nedala jenom kousíček toho koláče a proč bych mu ho nedala tak velký. Jo, takže je to možná velmi, je to jednoduchá technika, která ovšem přináší velice jako moc prostoru i pro další diskuse a pro přesun těch dílečků. A to, co je tam hodně důležité, opravdu, že se nad tím diskutujete. Diskutuje, jo, a nad těmi úpravami. A myslím, že tam mám ještě jednu techniku, oblíbené myšlenkové mapy. A tady je to o tom, že se nejprve diskutuje, čím to bylo, že jsme byli úspěšní a kde jsme případně měli rezervy a společně vlastně se vytváří myšlenková mapa. Zase znovu je to prostředek diskuse nad našimi postupy a diskuse nad tím, proč třeba výsledek náš byl takový, který jsme buď očekávali nebo neočekávali. A možná, že naši posluchači zaznamenali, že paní docentka začala pozitivně, co se dařilo, v čem je to tajemství toho úspěchu. A potom teprve, kde je nějaké úskalí, to je opravdu hodně důležité začít tím pozitivním. Všichni to potřebujeme, určitou podporu na začátku, než se do nás někdo pustí drobně, samozřejmě tím optimálním způsobem. A já jsem začala jakoby příklady tomu, kdy je to jakoby méně strukturovaná technika, ale je samozřejmě, je tam možná podpora, která je strukturovanější, to znamená třeba po skončení kooperace ve skupinách, když je třeba dlouhodobější, nemyslím si, že po každé práci ve skupině, tak se velmi hodí formuláře, archy pro společné hodnocení, které lze udělat tak, že nejprve hodnotí jednotlivec, potom hodnotí celá skupina a samozřejmě ty výroky si člověk může uspůsobit tak, aby vlastně jakoby to té skupině pomáhalo a potom učiteli, který dostával zpětnou vazbu, jak to fungovalo v té skupině. Takže těch technik je skutečně veliké množství a vy potom v literatuře máte i odkazy na literaturu, kdy prostě třeba tyhle ty archy si můžete jenom ofotit, jo, nemusíte je vytvářet, můžete si je ofotit a jenom mírně upravit třeba pro podmínky na prvním, na druhém stupni, pro předměty, takže je toho hodně hotového pro učitele, aby si prostě nemusel tak dlouho motat v těch přípravách. No, vrstevnické hodnocení a vůbec formativní hodnocení a potom takovéto sumativní slovní hodnocení, to mi celkem jde dohromady. A teď, Hanko, jak je to vrstevnické hodnocení v kooperativním učení a jak to vlastně souvisí s klasifikací? No, nedá mi to, zase vlastně využiju situace, kterou jsme viděli ve třídě. Takže dejme tomu, Jan je zkoušen před tabulí z tématu druhé světové války a moc to opravdu tenkrát ten Honzík neuměl. A učitel se zeptal, jak byste ho ohodnotili. A ty děcka se docela strefovali, protože říkali, a tak jako vynechal důležitá data
A druhý nevěděl opravdu důležitý události a lovil to z paty, kde co všechno tam padalo. A učitel říká, máte pravdu a Honzo, bohužel ti tentokrát musím dát 4. Tak a možná teď jsem taky zvědavá, jestli na to zareagujete, protože vaše reakce na předchozí situace byly naprosto přesné. Tak v čem byste viděli problém nebo jak jinak? Necháme zase chviličku. Žák mohl být naštvaný na spolužáky, ano. Že jsou viníky jeho 4. Někdo doporučuje klady vyzdvihnout. Není to moc bezpečné pro děti, pro klima ve třídě. Ano. Jo, myslím, že v těch odpovědích je přesně podstata té věci. To znamená, hodně je důležité nespojovat vrstevnické hodnocení s klasifikací učitele. Jo, opravdu, pokud vrstevnické hodnocení, znova říkám, jak obrovský potenciál to má, ale bohužel někdy to má i důsledky sociální, to znamená, pokud to vrstevnické hodnocení nefunguje, tak ty děcka, jak jsem o tom mluvila, bývá někdy smutnější, než když je ohodnotí třeba negativní učitel. Ale tady v tomto případě je ještě nešťastně spojeno vrstevnické hodnocení s klasifikací učitele. V tomto případě bych to opravdu nechala. Učitel by měl více přesněji odůvodnit své hodnocení a nenechávat zodpovědnost na žácích, to je úplně jasné. Tady to vypadá, že to o přesouvání zodpovědnosti na žáky, i když ten učitel třeba už tu klasifikaci měl taky v hlavě, ale takhle to vypadá. Ano, jo, prostě říkáte to tak a já si to myslím taky. Takže znovu jenom zvýrazňuju vrstevnické hodnocení, veliký potenciál nespojovat to s klasifikací učitele. Jo, v té dané situaci, myslím. Tak pojďme se teď podívat na nějaké osvědčené techniky, které máš připravené. Zase znovu jejich velké množství a velmi často je to obdobně jako s učitelskou zpětnou vazbou. To, co zase znovu vycházím ze zkušeností z těch předchozích projektů k formativnímu hodnocení, jak začínající učitelé, tak zkušení učitelé říkali, že hodně používají nebo že začali používat ono uznání, otázka, to znamená ve vrstevnickém hodnocení nejprve uznám to, co tam je jako dobře, to, co tam funguje, to, co se líbilo, to, co je zajímavé, to, co je inspirativní. No a naše oblíbená otázka, která potom vede k dalšímu přemýšlení toho konkrétního žáka k tomu, co by mohl zlepšit, co by mohl změnit a podobně. Obdobně uznání, přání a tak dál. A tady jenom připomínám v té třetí technice, a znova říkám, že jich obrovské množství v literatuře najdete, v jiných webinářích najdete jiné a jiné a jiné techniky. Takže myslím, že jenom o technikách to není ve formativním hodnocení, ale varianty jsou vždycky fajn. To znamená, v tomto případě třeba žák dává 2-3 varianty svého produktu a jeho spolužáci mu říkají, která z těch variant jim připadá ta, která by mohla být ta dobrá nebo ta lepší a samozřejmě odůvodňují. A v tomhle případě se všichni společně učí o tom, jak by ten produkt měl vypadat, aby to fungovalo. Jo? A co tam funguje hlavně. Takže tohle byly příklady technik. A teď pojďme k sebehodnocení. Říká se, že sebehodnocení je vlastně nejvyšší forma hodnocení. Tak jak to teď, Hanko, vidíš? Jak to vidíš ty? No, úplně stejně jako lidé, kteří se zabývají problematikou hodnocení, psychologové, pedagogové a tak dále. Myslím si, že je to opravdu takový vrchol, proto o něm mluvíme jako o tom jakoby následném postupu, když už vlastně jakoby učitel dává zpětnou vazbu, vrstevníci dávají zpětnou vazbu, tak vlastně v tomto okamžiku se učím sebehodnotit sám sebe a tím přebírám kontrolu nad vlastním učením. Jo, je to vlastně sebehodnocení ve vztahu k učení, zase znova ne ve vztahu ke své vlastní osobnosti. Jo. Je to určitá příležitost, jak přemýšlet,
o svém vlastním učení, což obrovsky, obrovsky pomáhá. Jo? Takže měli bychom se zase znova vyhnout sebehodnocení typu, jako to jsem teda ťuhík nebo něco podobného. Je to opravdu o přemýšlení o svém vlastním učení. Tím vlastně ten učitel udělá maximum, protože on mu ukazuje cestu, aby žák už potom šel do značné míry sám. Jo, protože pořád ve škole nebude, pořád nebude pod vlivem učitele ani pod vlivem vrstevníku. A tam je strašně důležité pohnout se od toho pouhého třeba umím to, neumím to, smajlík, nesmajlík, k tomu, že si opravdu kladu otázky typu mám na to, abych ten úkol zvládl, za jakých podmínek bych ho zvládl, kdo mi pomůže, jsem k tomu motivován a tak dále. Čím bych mohl být motivován? Vyhýbám se některým úkolům a tohle samozřejmě se netýká jenom školního učení. Tohle je hodně důležité do našich životních situací. Takže proto sebehodnocení je tak velmi, velmi ceněno a proto sebehodnocení se musíme učit úplně stejně jako ty předchozí kroky, které už tady zazněly. Tak máme tam ještě nějaké doporučení, jak podporovat žáky, jak je vést k sebehodnocení? Ano, je to na tom dalším slajdu, to znamená, protože to není jednoduchá věc, jako umět se sebehodnotit ve vztahu k vlastnímu učení, tak je to o té nápomoci a pomáhá učitel a pomáhá právě i to vrstevnické hodnocení. Tady je pár námětů, jak pomáhat, takže hodně se tady mluvilo o kritériích, takže i pro sebehodnocení by měla být stanovená kritéria. A tady je příklad třeba, že signál rozumím, což může být jakýmkoliv způsobem, a znamená, že jsem schopen vysvětlit danou věc spolužákovi. A pokud jsem schopen vysvětlit danou věc spolužákovi, tak už opravdu hodně umím. Jo. O čem jsme taky hodně mluvili s učiteli, je důležité stanovit pravidla pro sebehodnocení, aby prostě žáci se pořád nesebehodnotili, jo, protože to je za chviličku otráví, takže kdy se budou sebehodnotit. Jo, abychom tím nepřehltili hodinu nebo předmět a tak dále, takže popřemýšlet a úplně nejlíp udělat to pospolu s žáky. Dál máme nabídku sebehodnoticího arku. Ano, to jsou zase znova příklady. Zase znova najdete to v literatuře, nebo se společně vytváří ze žáky podle toho, jak moc už jsou schopni přemýšlet nad svým učením. Tady je sebehodnotící ark, který se netýká jenom výsledků, ale týká se toho, co nám hodně pomáhá v učení, to znamená koncentrace, sebekontrola, úsilí a případně naslouchání nebo další věci. Myslím si, že tam jsou i techniky. Ne? Tak to, co zase znovu, to je docela oblíbené u učitelů, kromě toho plus minus, zajímavé, to znamená, tohle bylo pro mě, při tom sebehodnocení učení, tohle bylo pro mě jako fajn, tohle bylo zajímavé, tak učitelé občas dávají takové jakoby nálepčičky, to znamená, co si uložíš z toho učení do kufříčku tvýho, jo, s čím můžeš pokračovat dál na své cestě učením, k čemu se ještě vrátíš, to je ta pračka klasická, co ještě jako ti musí projít hlavou, no a co nevypadá, jako že by se ti hodilo, tak to se hází do koše. Úplně obdobně jako u vrstovnického hodnocení jsou tam ty koláče participativní nebo archy, to se dá krásně kombinovat. Právě proto, aby se nezahltila výuka, tak se někdy pracuje s tím, čemu se říká zaparkované otázky. Taky vidím, že mi chybí tam Ačko. To znamená, že žáci si připraví otázky typu, jak se mám zlepšit v tom a v tom, a učitel v určitém okamžiku, v určité hodině říká, tak a teď se k tomu vrátíme, nashromáždily se nám otázky tohoto typu, vrátíme se k tomu a tak dále. Hodně důležité je v tomto případě i porovnávání, to znamená, neporovnávám se já jako žák, ale v čem se v hodnocení lišíme, učitel, moji vrstevníci, moji spolužáci a já, kde vidím rozdíly a tak dále. Připomínám portfolia, která jsou opravdu hodně užitečná,
kdy ten žák se tam dává své buď volným vyjádřením, nebo právě přes ty archy se tam dává určité dokumenty a připomínám i učební smlouvy, jo, kde vlastně jakoby se zavazu k určitému úkolu, který zvládnu tak, onak a podobně a pak mám možnost sebehodnocení, jestli jsem to opravdu dokázal. Třeba já učím v učitelském studiu a na začátku se tyto učitelské, nebo ty učební smlouvy dáváme také, na konci vždycky hodnotíme a hodnotíme to, proč se nám to nepodařilo. Jo, oni sami se hodnotí, proč se jim to nepodařilo nebo podařilo naopak. No a připomínám, že tady máme obrovskou nápomoc elektronických aplikací, třeba i Mentimeter, kde jsou škály, kde se žáci můžou hodnotit a ještě to pro ně zajímavé, pokud teda můžou být připojeni při výuce. Takže těch technik je veliké množství, ale to, co je jako hodně důležité, úplně stejně jako v těch předchozích momentech, uvažovat to, o tom, proč, kdy, komu, jo, jako o těch situacích, kdy zařadím sebehodnocení. Tak pojďme se ještě podívat na nějaké tři techniky nebo tři možnosti sebereflexe žáků. Ještě poprosím o jeden klik, Hanko. Tady máte mapu učebního pokroku. Je to mapa učebního pokroku, kterou si vytvářeli žáci v základní umělecké škole. Nicméně lze velmi dobře použít na základní škole a s lehkou obměnou bych řekla, že i na střední škole je nějaký start, nějaký cíl a tam je nějaký proces učení. A ten žák ví, má nastaven společně s učitelem cíl, kam chce dojít za určitou dobu, za čtvrtletí, za pololetí, možná za hodinu. A koně, protože děti si mohly vybrat, jak ta jejich mapa učebního pokroku bude vypadat. Co je tady zajímavé, možná by vás napadlo, že každý kůň je jeden žák, ale to v žádném případě ne. Tam by bylo velké nebezpečí, protože by docházelo ke srovnávání žáků mezi sebou. A pokud se bavíme o spravedlivém hodnocení, tak jediné spravedlivé hodnocení je, když srovnává žák svoje vlastní výsledky se sebou samotným, se svým pokrokem. Takže tady je to myšleno tak, že každý kůň vlastně znamená buď jeden předmět, jedno téma. A tady myslím, že to byl výtvarný obor, takže tam měli různé techniky. Můžete si s tou mapou vlastně pohrát vy a vaši žáci vám určitě rádi pomohou, protože jsou hodně kreativní. Tak jenom jim dát prostor a možná nějakou všetečnou otázku a uvidíte, jak jejich koníčci od startu do cíle pojedou v různých tématech a oblastech. Dál tam máme obyčejné balanční kolo, může to být třeba pizza, každý ten dílek může znázorňovat nějakou žákovou dovednost, může znázorňovat ale i předmět nebo téma a postupuje se, možná víte, od středu, kde je 0 až ke kraji, kde může být 10 bodů nebo 100%, jak budou žáci chtít a hodnotí ten svůj výkon, ten svůj výsledek od té nuly, kam pokračují až k tomu cíli, který je na tom obvodu. Co je důležité a proč se bavíme o sebereflexi? Nejenom vlastně posoudit, kam jsem se dostal, kolik si dávám bodů, ale také, co umím, že si dávám 5 bodů z 10 a kde je ta rezerva, co ještě potřebuju, co chci, na čem chci dál pracovat. Jo? Takže to je opravdu, aby vlastně celá ta reflexe byla dokončena, kam chci jít dál. No a pak se s vámi ještě podělíme o SMIR, stránku mého individuálního rozvoje. Ta je v podstatě založená na třech takových všetečných otázkách, co chci použít, proč to udělám a jaký bude můj první krok, abych mohl začít. Jo? Takže jenom takové tři otázečky, které zase můžou provokovat žáky k tomu učení a k práci na sobě samotném. No a co mám vlastně teď z vlastní praxe a jsou to mapy učení, je hodně důležité opravdu, aby žáci a studenti věděli, jak vypadá jejich mapa učení, co tedy už umí. A aby to nebylo jenom pocitové, tak je potřeba, aby pro všechno měli, my říkáme, nějaký důkaz, něco z portfolia, co si můžu vyndat a říct, ano, já opravdu umím tohle a tohle a tady je ten důkaz. Tohle se mi podařilo a můžu tedy říct, že tohle už je ta moje dovednost na takové a takové úrovni.
No a mapy učení v podstatě mají vyznačovat to, kde v kterých tématech, dovednostech nebo chcete-li předmětech žáci jsou, co už jim jde a kde je nějaké úskalí. A s mapami učení zase nechali jsme žákům jenom prostor a nechali jsme to na jejich kreativitě. A ty mapy vypadaly různě. Někdy tam byly misky váh, kde vážili, která ta dovednost tedy váží víc a proč, čím to vlastně je. Někde byl vesmír, co je blíž ke slunci, která planeta, tak tam mám tu dovednost silnější, co se vzdaluje, tam už je to slabší, tam budu potřebovat něco doplnit. Dál si vytvořili studenti například zrcadla. Pro každý projekt zrcadlo a čím bylo rozbitější, tak tím ta dovednost nebyla tak ucelená, potřebovala ještě propracovat. Takže opravdu děti a studenti jsou velmi kreativní a stačí jenom je podpořit v tom, aby si dokázali říct, jak na tom ve svém učení jsou, co potřebují a co opravdu chtějí. A pak tady máte úplně poslední PMK, ten první malý krok. Často umíme mluvit o tom, co chceme, co bychom chtěli udělat, ale často také nezačneme. A proto je důležité si říct, nebo alespoň žáky vést k tomu, dobře, fajn, a teď si řekni, co je ten tvůj první malý krok a kdy ten první malý krok uděláš. A jakmile oni zažijou ten první malinký úspěch k tomu cíli, tak vězte, že je to vnitřně motivuje a půjdou potom dál, jako ty koníčci na té mapě učebního pokroku. Tak další slide patří Hance, kognitivnímu hodnocení a hodnocení výuky, Hanko. No vlastně celé je to o tom, že vlastně u formativního hodnocení nebo hodnotíme formativně z toho důvodu, abychom taky pozměnili výuku. To znamená, hodnotíme žáky, proces učení a když vlastně to nefunguje, tak bychom měli určitým způsobem měnit i výuku. Takže do formativního hodnocení patří jako vlastně takový ten vrchol toho, že žáci se podívají na svou výuku, jestli jim vyhovuje, nevyhovuje, v čem jim nevyhovuje a podobně. A to, co je hodně důležité, aby všechny ty dotazníky nebo jejich spoustu těch technik nebo rozhovory na téma změny výuky a hodnocení výuky, aby se orientovali ne na osobnost učitele, ale na příležitosti k učení. To znamená, jestli, kdy a jak dává výuka příležitosti k učení tomu, kterému žákovi. Já to zdůraznuju z toho důvodu, že jsem měla v ruce mnoho těch dotazníčků a dost často jsou orientované na to, jestli je učitel hodný, vlídný a tak dál. A méně na to, jakou příležitost k učení poskytuje. A viděla jsem i takový dotazník, kde se to ty děcka s tím učitelem docela dobře vyřídili, typu jako učitel ten a ten je slizký had a hnusák a tak dále. To znamená, toto není hodnocení výuky, které bychom potřebovali a tak dále. A to, co bych chtěla taky zvýraznit v téhleté oblasti, že by děti, žáci měli se účastnit na přípravě tohoto hodnocení. Tady máte příklady z praxe. Někdy to učitelé dělají tak, pokud jsou na škole zavedené triády, to znamená vlastně ten žák je hodnocen pospolu učitel, žák a přichází tam i rodič, tak děti ještě před těmi triádami připravují takové otázky, o kterých si myslí, že jsou hodně důležité pro jejich hodnocení a díky tomu se hodně dozvíme o výuce. Někdy, ale to jsem viděla málo kdy, že učitel zvolí i pozorovatele při výuce, kteří si zapisují, jak ta výuka funguje, kdy to nefunguje a ti to pozorovatele, kteří musí být samozřejmě trošičku školení, jo, jak to dělat a co mají pozorovat, tak potom učiteli dělají takové jako kolečko, to znamená, všimli jsme si toho a toho, možná by to se dalo změnit, ale vlastně ta změna už je potom na učitele, ale pozorovatelé dávají návrhy na to, kudy by se na to dalo jít. Takže celé formativní hodnocení vlastně vrcholí v hodnocení výuky
A tady máte příklad určité techniky, ale zase znova, jo, o technikách to není. Je to o té příležitosti a kudy na to jít. A že by to tam prostě jako nutně mělo patřit. Tohle je příklad z hodně citované knížky od Elena Williama Zavádění formativního hodnocení, kde je tomu věnováno poměrně do stránek a do podnětů, kudy na to. Napadají mě ještě takzvané reflektivní otázky, které najdete na dalším slajdu. Ty otázky můžete klást žákům na konci hodiny, na konci tématu, ale také na konci nějakého období, kdy ukončujete nějakou dovednost, projekt a podobně. Ty reflektivní otázky mohou být vtipné, můžete je mít třeba i namalované. Já vám tady takhle ukážu kameru jednu, například na co si mám posvítit a podobně. Jo, takže můžou být opravdu vtipné, můžete s nimi pracovat náhodně, můžou si je žáci formulovat sami jeden druhému a podobně. Takže i tohleto může pomoci při reflexi a může to žáky potom vést k tomu uvědomění si, kde na té cestě učení jsou. No a na úplně asi posledním, tuším, slajdu máme pro vás nějaké zásady slovního hodnocení. Týkají se hodně kvalitní zpětné vazby a myslíme si, že je určitě důležité vyvarovat se nálepkování, ať už negativní nebo pozitivní, prostě je to nálepka. Určitě je zapotřebí začít tím pozitivním, co se povedlo, případně pozitivními formulacemi. Já vždycky doporučuji vynechávat předponu ne, takže mohla jsem také napsat nepoužívejte nálepky, takže ta pozitivní formulace je vyvarovat se nálepkování. To samé je vlastně i pozitivní přerámování, kdy vlastně žák už říká, to mi nejde, to mi nikdy nepůjde, tak to pozitivní přerámování a co z toho by ti dneska mohlo jít, co z toho by ti dneska šlo, nebo do čeho máš chuť a podobně. Používat určitě popisný jazyk, ne hned hodnotící, protože může to být jenom váš úhel pohledu a ten žák to zase vidí trošičku jinak. Takže co vidím na té práci a podobně. Formulace určitě vztahovat k úkolu a k procesu, nikoli k osobě žáka, o tom už jsme dneska hovořili. A vlastně to, co je opravdu shrnující, nahradit ten posuzující jazyk popisujícím jazykem. A tak, jak říkala, tady psala do četu kolegyně, je to opravdu hodně těžké se to učit a já věřím, že jsme všichni na cestě a že dokážeme i sami reflektovat, jak se nám ve formativním hodnocení daří. No a protože to není jenom o učiteli a žákovi, nebo o škole a žácích, je to i o rodičích, jak už říkala Hanka, některé školy si je zvou do tria, tak je určitě fajn, když rodiče žáků jsou seznámeni se způsobem, jak probíhá hodnocení ve vaší škole, jak výsledky učení hodnotíte, aby porozuměli tomu, co vlastně se svými, s jejich dětmi vlastně děláte. A pokud tak hledáte z tripartity dohromady, tak si myslím, že to povede k úspěchu a k té vnitřní motivaci. Ještě pro vás mám zdroje. Tak, ano. Díky. Protože minule jste se i na to ptali, tak jsme je dali dohromady, ale znova, jako té literatury je veliké množství a hodně webů, které se zabývají problematikou hodnocení a formativního hodnocení, takže tady to máte v určitém přehledu, to znamená, vzali jsme knížky, které třeba nám osobně pomáhají. Romana o tom mluvila, že vlastně byť se považujeme za učitele, kteří už jsou dlouhou dobu v praxi, tak se pořád tohleto učíme. Učíme se jeden od druhého. Fajn je, pokud se můžu podívat k někomu do výuky, přemýšlet společně s ním. Já jsem nějak na začátku dávala takovou paralelu s vláčky, tak možná bych ještě připomněla, že je fajn, když ten vláček zastaví někdy ve stanici, trošku si oddychne ten vlak vedoucí a říká vlastně, co já to mám za cestu, co jsem tam potkal a kam dál. A někdy si opravdu jenom opravdu odpočinout. Jo. Je tohle hodně důležité, protože není to jednoduchá záležitost dávat hodnocení, které je formativní, ale stojí to za to. A tady máte za sebou
opravdu jakoby výzkum dlouhodobý, že pokud učitel jde tím směrem formativního hodnocení, tak to učení jde velmi dobře dopředu a do hloubky taky. Takže asi tolik ze zdrojů. Tak já moc děkuju, Hanko, tobě. Já moc tobě. bylo to moc fajn na všech třech webinářích. Přejeme vám, ať se daří ve školách nejenom při formativním hodnocení, ale při práci se žáky vůbec. A třeba zase někdy u nějakého webináře se s vámi potkáme. A ještě jednou moc děkuju paní docence Hance Kasíkové, že si našla čas a přišla mezi nás. A děkuju vám za vaši práci a za zájem o to téma, které považuji opravdu za velmi důležité, nebo považujem za velmi důležité. Mějte se krásně. Naschledanou. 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 I my děkujeme.